jsme opustili Udavalavem a míříme do Eli. Jedeme autobusem a je to docela o život, bych řekla. Já si myslím, že tady se nikdo ještě neboural. Každopádně teď je tea time, takže máme chvilku na to rozdýchat, protože mě už začínalo být i trochu špatně. Protože to samá serpentína, předjíždění, zastavování, krávy přes cestu. Máš k tomu taky něco? Jdeme vedro ještě z toho. Normálně tady fouká, že jo, ale... Jo, proč nemáš otevřeno? Jo, to nevím. Ale to je jedno, ale normálně tady fouká celkově a fouká tak, ale tady je takový vedro a teď se člověk pořád musí držet. Jo, no. A tady odsaď z té země jde úplně. Jo, že tam je asi motor. To sála. No nic, držte nám palce, ať to přežijem a můžeme vám ukázat pěkný výhledy. Ale jsme v polovině asi, no. To poznáš, že jsme tady odsaď. Pak nás čeká ještě vlak. Gurmáni si dali curry a někdo si dal pumpkin soup. No jo, tak já už jsem nechtěla furt to samý. Ne, to chutná. Nijak. Teplá voda. Ale výhled pěkný. Oranžová. Mňam. Mé doporučení je, pokud sem půjdete, a to byste rozhodně měli kvůli tomu výhledu, tak si dejte šťávu z čerstvého ovoce. Ta je fakt dobrá. A mají tady fakt dobrý cheesecake. Oběd, takovej průměr bych řekla. Tak jo, na kafíčko. A teď jdeme na vlak. Tak my už tady čekáme na vlak do Eli. Každopádně Haputale, kde přestupujeme, se nám moc líbilo. A zpětně, kdybychom věděli, jak moc je to tady krásný, tak bychom si udělali pár nocí i tady. Jsou tady vlastně všude kolem čajové plantáže. Je tu asi o 5 stupňů míň, protože je to ve vyšší nadmořské výšce, takže i prostě teploty jsou tady lepší. A je to tady odsaď kousek na čajové plantáže Liptnu a taky na druhý nejvyšší vodopády na Srí Lance. Takže je možné, že si sem ještě během naší návštěvy uděláme jednodenní trip a pojedeme to okouknout. A ještě jsme od místního tuktukáře dostali tip na aplikaci, která vám ukazuje i časy odjezdu a časy prostě kolik jsou zpožděny vlaky, takže dáme vám do popisku odkaz na tu apku, určitě se bude hodit. Takže semka můžem třeba. Juj. Ale ono hodně lidí vystupuje. කරුණාවෙන් සමන් දෙන්න. මේ කප්පතුලේ ධූලිය ස්ථානයයි. වේදිකාවේ නමස්වා ඇති කොළඹ කොටුව දක්වා ධාවනය වෙන උඩ. A jsme v Ele. Teď nás tu čeká týden, takže vám toho ukážeme fakt hodně. Jestli vstanem každý ráno. Jdu zjistit, kudy na ubytko. Máme ubytko. 6 nocí, nás vyšlo na 3800. A máme tam, aspoň podle fotek, úplně mega krásný výhled. Ale bude to odsaď hodně do kopce. Možná půjdem kousek po kolejích asi. Co se ti... No prostě jsem zakopla, že jo, protože je to těžký. Já už jsem moc samraná. Tak jsem spadla přímo takhle na mobil.
čerstvé. Budeme hrozně dlouho ještě po těchto schodech. Takhle se jde právě na obytko do džungle. Hlavně večer to bude prdel, no. No, tak to zkusíme jinudy. Ono asi to šlo i po té cestě, ne? Jo. Předpokládám. Šlo, no. Já už nemůžu. Celkem náročný, ty vole. Počkej nahoru. Já vím, no. Nejhorší, že vůbec nevidím konec. No, ten je dole. Jsme v tak polovině těchto schodů. Tak, chceš něčem pomoct? No, chci, abys šla pryč. To by mi dal aspoň. Co, ještě někam níž? Jo, teď tam. Už jsme pěkně oškliví a splaven a je hrozně večer. Takže vám asi room tour uděláme až ráno. Ale protože jsme špendíry, který mají hned druhý den bordel v pokoji, tak v pokoji vám to ještě ukážu. Je to takhle simple. Je tady větrák. Vypadá to tady jako fakt čistě. Moskytiéra má takový jako, myslím si, že je trošku lepší, jak ta předchozí. Že jako má menší mezírky. Takže to je good. A tamhle je koupelna. A tamhle máme fakt hezký výhled. Ale ukážem vám ho až ráno na snídani. Máme tady východ slunce. A s ním se probouzí opice. Tak co kačím. Vyplatilo se ranní vstávání v 6 ráno. Ale jo. Výpěknej. Východ hezký. A jsou tu opice. A dělají různé akrobatické kousky. Máme tady kokosový roty, to je moje oblíbené. Vajíčka. Dál. A tyhle palačinky s kokosem uvnitř, ty jsou taky moje oblíbené. A ještě máme takovejhle krásný výhled při snídani. Jseš spoko? Jo.